Çiftçiyle bu konu. Herkes de yapamaz. Super. Bakma. To jsou ty horské bylinky, z kterých se dělá čaj. Mám křičky nebáhno? Začal zákon křičky. Nevím, kam to Jsem za několik, jako, že nic nemá chuť. Potom vlastně to bylo jak v válku, tak v válce. Tady oficiálně nějaká zaměstnanost? Je, oni mají.
všude. To už sedí na opačce. Úplně z břucha jim to jde. Břucha, jestli jim to jde z břucha. Jako jo, na dálku. Je to takové zajímavé. Taková zajímavost, já tady nebudu přečestat přece na Hřbitově, ale je to vlastně čistě, řekněme, středoazijská věc. My jsme se bavili o tom, že islám, jo, vlastně tady prostě lidi, Jak jste se nevzali?
Jako Číňani, určitě hodně, no. Číňani ho určitě znali. To už vlastně před tou telefonu. Šáně tady to vidíte, jo, neštějte se. A oni z toho stoupají tu kůru, jo, protože to... Ale jinak jo. Jinak ten proces opravdu běží hnedka takhle. Jo, nevím, že to musí být takhle, to jsou nejlepší procesy, jo, třeba takhle než to je taková drť. A když to dáte vlastně na to síto, jo, jo, a to je vlastně... No, vidíte, jsou to nějaké rohy, jo, mají kámen vlastně tady. Жут ел. 4 дня в день. Шается, крутится, выжимается. Как раз то, что смешивается. To říct. Tam světy čínské, že jsou menší, ale Soft plates local. It's how So they use this kind of oxide copper and oxide cobalt iron to get brown, blue, green and yellow colors. Jo. And also we will see in this one in more in details how do they get the glaze. The glaze they take from the place of water. Цитрусовых и фруктовых нот. Это урожай 2020 года. Z roku 2020.
A to se ani neptám, jak to by to ptáme, jestli byli v Indii nebo tak v Hyderabadu, předpokládám nikdo nebyl, jo? Jo, byl jsi. A byl jsi u nich? No tak super. Velké události, tady jsou dvě, potom budeme ještě další. Buchař do dneška je vlastně nejstarší adresa ve střední Asii, jo. A když tady tomu oslavu šáháte na koule, tak to bude to samé. Jo, a to říká jenom bukharský tohleto. Můžeme se vrátit nebo do něco zakupovat. Mě ještě rozesmál, jak se Libor Zanko zase zastavil v lékárně profesionální deformace. Tak jsem si vzpomněl, jak jsem jednou s doktorama a neříkal jsem vám to. A oni o sebe nevěděli. To byli doktoři a nevěděli, že jsou jako různých tém, tak se vždycky jako poptávají, jestli máš 5 minut, toho pustil a to byla ta druhá řada, jako někdo přijde dopředu, jakoby. A je to takový, jako víš, že prostě má... Počítal si tu Petru, ať je poblíže. Jako Petra z toho byla to nešťastná, jo, ne, ale je třeba strašně vidět, jak... A potom je zároveň vlastně to nasápat tu vodu. A na to má vlastně nějaké oblast svoje recepty a vlastně na všechno chystá nám já teďka vlastně ona tam sice nasype rýži, ale ty vodu bude dojovat velice postupně, aby to měla akorát. Tu horkou vodu, ale že ji dává tak jako opatrně přivývá na to, že tam je opravdu potele rýže, tak ona to má přesně v ruce. Jo, je to spíš tak jako pokryto v tuhle chvíli. Teď to je vlastně to zamítá, nechá to zpěnit. Jo, tady to je ta třetí fáze, kdy vlastně už tam dáváte rýži, jo. To maso se dělá relativně dlouho. Tohle je pro nás, jo? Tohle je pro nás. Nádherný to honí. Udělá tam ty díry, jo, aby procházela ta pára. Mohl by chtěl pořád paní Jirka řekla, kterého podníka dává. Když se tady otázka, jestli chtěl pořád. Oni tady to neříkají. To je pokud, je tak ne, ale zkusme to. Málo bych to chtěl. If you tell us, it's not a secret about the spices, how much of... Something between vodka and cheap alcohol. Это строили? Ну а сейчас тоже. Poslední dynastie, což byl ten poslední bukharský emír, byly Magnité. Ta stavba je z roku 900. Ani oni to všichni dělají, jo? Nebo nejde to nějak zlepšování, že to dneska 6 párů.
fungovali, jo. Jestli si vzpomínáme na to jméno, vlastně ten nádrž, horizontální prvek proti tomu vertikálnímu, jo, ty dřevěné sloupy asi 8 metrové proti té stropní výzdobě a vypadá to jo, myslím si, že tady 30 minut stačí. Poradíme sami. Oni tam půjdou běžky, jo. Když říkal, že tady nejsou. Do dneška na ty kvalitní koberce se používají vlastně normální barviva, neaktivná barviva. Ta cena tomu odpovídá. Odpovídá i tomu, že ty dámy vlastně dělají vlastně ty ceny, tohle to fakt jako nejsou, jak když u nás kupujeme koberec, to je koberec, který si člověk kupuje na celý život, někdy se ho vystaví, stojí strašný peníze. V těch zemí, Turci se to uvádějí, ale jako opravdu tohle je velmi další věc. To je stejně, dostane vzor, který má dělat s tím, že máte opravdu jako kouzelný koberec z každé strany. So only one base, but two girls worked from both sides. Same time, same speed, on the same line. Jo. Ale ta je z roku 1417, tam se byla vlastně registrána o 3 roky mladší z roku 1420. Jedna z věcí, který s ruským mocnostmi s nimi takto lavíroval, měli 20 let největší komě, tak to jsou koňské přikrývky, řekněme, no, odráží napříč tou místností, krásně se to rozáří. Vidíte Petra Velice. Jo, stavy hlavy pro dámy. Jo, s tím, že ty manželky měly každá svou místnost, ale konkubíny měly spíš takovou úbytku. Ano. Ne. Ty, a
Mama, hey. Ano, vlastně tady vidíte, jak to vypadá, když je potom dost vody, jo? Ty břehy vlastně odpovídají té hladině, když je naprší. Okay. Pak mají ty hroby asi 2,5 km, ale je to velice kompaktní, třeba oproti Buchu. Na něho bude. Выискать замолкаем, на замолкали, семи Přišli s tou celý jako rád, že? No, ale trpaslíka mám, děda ne, no.
Tandur, no. Tandur, homemade bread, yeah. Pořád teďka nevšimli, že v každém tom regionu ten chleba vypadá jinak, jo? Mají silnější, slabší chleba. Ještě se